Partnerem tohoto kanálu je internetový obchod Key4U.cz, ty nejlepší ceny na celém internetu. Jo. Oni mě viděj. Dobrý. Ruská ruleta. No, on už mě viděl, takže to nepůjde. Ha! No tak. Tak. Je tu nějaká žena. A tamhle mě to asi usmaží, no dobře. How wise. No, nestihnul jsem to. Takže vás tu vítám, nejspíše u posledního partu na hru Dishonored, Dishonored, ostrov King Sparrow. V tomto díle nejspíš se máme vypořádat se všema těma, co nás předchozích, vlastně po tom, co jsem se vrátil z Dunvalských věží, tak co mě otrávili. A zachráníte Emily. Dneska to, pokud to vážně půjde, tak bych to chtěl stihnout do půl hodiny. A hlavně jako styl akci, nebo aspoň částečně jako styl akci. Co nejmíň zabíjet. Pokud se mi to podaří ovšem, že? Musím se dostat, já už jsem to zkoušel, kousek. Tam nemám mapu. Musím rychle zbalit, podívat se a... Jo, to by hodně štěstí taky. Jinak za mikrofonem jezdec 12. Takže mám se dostat až do pevnosti King Sparrow, nebo Spurov, nějak tak. Takže tohle si rychle seberu. A jdeme na to. Do kill. Dobrý. Toto ne. Pokud se mi to ovšem podaří. No tak. Tak dobrý. První fail by byl. Uvidíme, jestli se mě to podaří. Tak tam vyskoč. Nic nevidím. Dobrý. Jo, on je tamhle. Teď by to mělo být dobrý. Tak. Další chodí tady, tam jeden kouká. Do prdele. Takže jsem to nepokalil. Beru to jinudy, aby to nebylo stereotypní. Takže doufám, ale vážně. Jestli se tam dostanu.
Ale... Sakra. Takže jo. Tady se schovám. Aj, oni jsou zamčený. Dobrý. Kanalizace brány, 62 metrů. Můžu stačit? Nebude. Tady by měly být krysy. Zase jsem si to spletl. Pan Fukar. Nesmí mě nikdo spatřit, aby se mi to vlastně povedlo. Nevím, jestli jdu ani správně teďka, že jako... Vám neřeknu. No, já bych se potřeboval dostat na tu zeď. Takhle. A takhle. Ty jak dobíj, Manu? Takhle dobíj, Manu. Takže první náš cíl je Martin. Ještě bych si měl dávat pozor na strážce. Martin 52 metrů. Doufám, že zase nezhapnu. A tohle bych mohl zkusit použít. Čas. Do kelu. Tak to se mi moc... ...nepovedlo. Tak, jeden cíl dole. 30 zbývá. Okej. Dneska se nebudu zaobírat těma... dokumentama a tak. Dneska se zajímám jenom o toto. Končit to co, v co nejlepším vydání a podání. A tak. A tohle mě může vždycky vytočit. Takže strážní ochos. Jsem vzal trošku blbě. Asi. Doufám, že mě zřetelně slyšíte, protože by to bylo hodně blbě. Měl bych si zase dožvejknout Manu.
totiž... Bastards dug me in. I should have killed them all when I had the chance. Don't say that. Guards! No scope! You're gonna bleed, damn you! A je to pěkně v prdeli. Rychle pryč. A znova. Do prkeny ohrady. Ticho buď. Se mi trošku nepovedlo. A tohle taky ne. S tím jsem nepočítal, že mě přepadnou. Sakra. Kde jsem? Já jsem na ty... věži. Asi dělám moc velký rozruch. To se může stát taky. Musím na to dávat pozor. Musíme se rychle vrátit nebo rychle ho najít. Mě můžete hledat třeba týden. No, nechám ho na pokoji. Taky bych byl nemocnej, kámo, bej v tom dešti. Nesmím hlavně zase spadnout, to ani náhodou. Jo, tamhle jeden běhá. Já bych ho chtěl přímo jakoby trefit. Tak. I knew you would get here. Well, you're too late. Ale přišel si příliš pozdě. Já umírám. Tak. Jo, nekecej a dobrou. Podrž... Nebudu. Tady máme manu. To je tak asi všechno. Dneska jedu bez saveu, jo? Jako... Co to? Vám vážíte? Tamhle nějaká... hovadina, tam nejdu. No tak. Tohle mi nebudeš dělat, doufám, ne? Joha. A teď mě to asi nakope, anebo taky ne. Dobrý. Jinak vás čeká čarodejnice. Doufám, že... To by bylo nemilý, kdybych spadnul. Že se na to těšíte. Tak. Dobrý. Další dole. Je výtah. Do toho se máme dostat taky. Nemám klíč? Ano. Jde dolů. Dobře, tak ho překvapím. Nerad chodím pěšky, lidi. Jen doufám, že to tam půjde vyjumpovat. Ale takhle jsem si to nepředstavoval. No, no, no. Ne?
Já tam nevidím, jestli tam je ta šipka. Dobrý, tak to asi nepůjde, no, takhle. Hele. To je nějaký otvor. Otvore. Ano, to jde i takhle, bez klíče. Jít asi na maják, OK. Takže pan maják. Světlo na konci tunelu. Nebo na konci zadku. To by možná bylo přesnější. Jinak jestli se občas slyšíte výkyvy toho mikrofonu, tak za to já fakt už nemůžu. A nemůžu nějak doladit. Ona mi do toho dcerka asi trošku kousala. Takže už zlobí. Má jeden. A druhý. Mohl by se otočit, že ne? Dobrý. Think you'll get your own squad after what happened last night? Indeed, I believe so. Někdo něco? Co pak? Hele. Tebe schovám radši, kdyby náhodou někdo šel. A tam toho... Ten se myslím rozpad, že jo? Jo. Protože tenhle mě viděl. Takže save. A to se mi nepovedlo. Tamhle... Dobrý, elixir my máme. Jinak... Runa tady žádná už není, jak vidíte. Takže si přečtěte Verlokův deník, to je na vylámání jazyka. How could anyone ever forgive us? Would they? Even if things are better? No, that's not how it works. Once the bureaucrats step in, everything gets muddy. If anyone ever knew, we'd all lose our heads for this. So no one can know. And could we ever control Emily with Corvo around? That's the question that sticks in my mind. We need to make our final move, and we need to make it cleanly. No loose ends. Only a few in the know. The ones with the most to lose. Dobrý. Doufám, že jste to stihli přečíst. Já jsem to stihnul úplně perfektně. Po těma schodama nic není, že ne? Ne. Takže... Počkej, to je Emily, ne? Co s tím mám teď dělat? No tak, počkat. Doufám, že to není konec.
That's all right, because I was going to have him killed anyway. I am going to be Empress. Takže jo, statistiky mise. Zabití nepřátelé 15, zabití civilisté, nalezená mrtvá bezvládná. Zvláštní akce, zabil si lorda Pendletona, zabil si vševidoucího Martina, zabil si admirála přečetl si Hevorhoklův deník, zachránil si Emily. Takže pokračujem. Konec. Maják byl poslední. Takže se dívejte, no. What will history tell us? That the daughter of a murdered empress ascended the throne up a mountain of corpses, carried by an assassin named Corvo? No. They'll say that little Emily Caldwin I came to power in an age of terror and corruption, and that she did her best in a world that is not kind to little girls or empresses. Whether the stories told mention you by name or not, she will remember you were there, Corvo. Takže jo, zatím je z Dishonoretu, z Dishonoru úplně všechno, takže Corvo umřel, nejspíš, protože to byla asi Emily, anebo to byla císařovna, jedno z toho. A já se s váma loučím, děkuju, že jste to vydrželi až do konce, a to DLC berte jako bonus, to už bude jenom gameplay. Takže Jezdec 12, zanechte komentáře a like. Čau a díky.